tak tam dám třeba 11 fouknutí. 1, 2. Já vůbec nevím, kde skákat a kde ne, ty vole. Čau, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu to bude tady z rychlebských stezek. Jak můžete vidět, celkem nám tady fouká a jsme tady celkově na 3 dny. Takže si ukážeme všechny traily, včetně i těch černých. Myslím si, že tady to opravdu stojí za to. Je to tady fakt super lokalita, takže pojďme si ukázat postupně všechny traily. Tak pojďme na to. Pojďme na Wiesnera, na hlavní stoupací trail, vlastně tady na rychlebských stezkách. Dlouho jsem tady nebyl, takže už jsem zapomněl, jaká je to dřina, ale jo, to nějak půjde. Tak jo, jsme tady na začátku Wiesnera, tady to vlastně začíná takovým potokem, za mnou tady jsou šutry, takže jsem si mám rozbil hubu. No a teďka si to teda pojďme vyjet. Tak jo, vidím tady na toho Wiesnera, tak tady je ten potůček, tak snad si tady nenamočím. Ne, je to v pohodě. Tady to začíná takovým prudkým stoupáním po šutrech a po kořenech. Bez krnutí zatím, neboli bez žunknutí. To pytle. Tak jo, dojeli jsme tady na trail Superflow, takže pojďme si to dát od hora vlastně dolů. A tak no, takže letos poprvé, tak jsem na to zvědavý, jak to bude letos vypadat, tak pojďme na to. Jo, tak teďka si foukám tlumič, protože jsem ho měl měkký a úplně nevím, kolik tam mám fouka. Tak tam dám třeba 11 fouknutí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak jo, jedem tady na Superflow. To taky to mám takový tvrdší. 1, 2, 3, 4. Tak to taky vypadá fakt dobře. Tak jo, jdem tady Superflow 2, akorát nevím, jestli mě nějakým způsobem slyšíte, jelikož fouká jako docela dost. Takže kdybyste neslyšeli, tak vám tady běží nějaká uklidňující písnička. Krásný dropiky. To už je jako dojel. A to před náma nikdo nejel. Ahoj, v pohodě, děkuji. Na další sjezdovou část tady po takovým příjemným stoupáku. Moc pěkný a už se těším na další sjezdík. Teď ještě dva úfuky. Raz, dva. Ty vole, ta je nízká. Nádherný skočky, klopenky, pecka.
nádherný rogárny. Dropiček příjemný, takže super. A my pokračujeme dále po superflow tady po šutrech. A pokračujeme tady po téhle cestě dále. Hej, to nikdy člověk neví. Ježiš. Ty už jsem přijel málem psa. Tak to byl kousek. No. Nádhera. Tak jo, pojďme si po menším stoupáčku užít závěrečnou sekci, sekci 8. A hurá dolů! Jedeme si užít poslední sekci. Tady už je to takový víc flow. Ty bouličky, šutry. Čau. Nádhera. Super. Tak jo, máme tady druhý den z rychlebských stezek. Včera jsme si dali superflow, tu už jste viděli, takový rychlej sestřih. A dneska máme v plánu objet vlastně všechny černý traily, s tím, že bych si dal i Velblouda a Jestřába, co jsou tady ty nejtěžší traily, takže už se na to těším. Tak pojďme si to vystoupat a hned vám to ukážu. Tak pojďme na to. Tak jo, dojeli jsme tady na naučnou stezku a budeme pokračovat velrybou, potom to vyjedeme po Biskupským a dáme si toho prokletiu, tak pojďme si teďka ukázat tady ty super černý traily, tak pojďme na to. Tak jo, jdem tady naučnou stezku, což je takový kamenitý trailík. Tady je takový krásný vyskládaný šutry. Tady je hrubší pasáž. A pokračujeme dál. Nám fouká, to vůbec nevadí. Hop. To bylo fakt pěkný toto. Takový pěkný sezdík. Manuálek. To nikdy neuškodí, manihop taky ne, je potřeba furt trénovat techniku. Dík, dík. Tady si dáme, tady šupec.
Tak jo, jdem tady na Obelixe. Tady si akorát vybrzdím, že ono to je takový technický. A jdu to tak poprvý dneska, takže... O, i kaluš. Hup. Hop. Skok. Hezký. Hup. Bum. Nádhera. Tak jo, pojďme. Teďka z naučené stezky dát si velrybu. Což je takový podobný charakter trailu. Tady začíná správný rodeo. To je moc pěkná část. Jsem nahoru, tady po šutrech. Do toho tady to doplňují nějaké lávky. Tady přichází šutr. Okay. Větší. Jestli to přední. Prokletý. Takže jo, teďka jste se tady dostali na černý trail prokletý, takže jsem na to zvědavý, já jsem to naposledy před 2 rokama, takže trošku na blind, ale myslím si, že to bude pecka, tak pojďme na to. Tak jo, pojďme si dát ten prokletej. Vůbec nevím, tyjo, jak to vypadá. A zatím to vypadá hodně svižně. Já jsem to fakt dál naposledy třeba před 2 rokama. Tak jo, po výjezdové části tady zas jezdí. Uoho, hezky. Já vůbec nevím, kde skákat a kde ne, ty vole. Tak tady jsem letěl do šutrů. Skoro. Tak to bylo teda hodně punk. Hop. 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 Yes. Pecka. Tady manuálek, hezky. Se povedlo, naštěstí. Tak jo, dojeli jsme tady k pasáži, která je tady na tom prokletým úplně nejtěžší. Teď to tady procházíme a nevypadá to úplně tak extrémně, takže pojďme si to dát. Tak jo, pojďme tady pokračovat v takových šutrácích. Hoho, do hrabanky. Tak to bylo hustý. Hej, tak tady je to mega. Oho. Hej, tady je to opravený. Tak pojďme si to dát, tyjo. To vypadá mega luxusně, tyjo, takový vysoký klopenky. Luxus. Tak jo, jdem tady druhou část prokletýho. A přijde, že to je v nový, jako, že to tady vůbec nebylo. A vypadá to tam mega luxusně. Akorát tady jde vidět, že se to stavilo teďka někdy čerstvě. Hop.
Technická pasáž. Oho. No break. A už se někoho dá. Tak to bylo hodně dobrý. To bylo takhle krásně vyskládaný ty šutry. Hej, tak to mě fakt baví. Pojďte si to vyzkoušet, je to tady, ta horní část je nová a fakt hodně dobrá. Je střela, tak pojďme si ho dát. Tyjo, poprvé na oči, no tak uvidíme, no. Oho. Co je? Krásu. Dobrý, dobrý. Hodně přísný teda. Ukáž, jak to tady vypadá. Lávkos. Hop. Ty byla na prváka. Ty vogo. Úplná Kanada. Co tady musím trošku na lehčí převod. Tady to vůbec neznám, jo. Kamínek. A hup. Bunny hop. Ty vogo, pěkný skoky. A krásně šejpnutý. Yes. Jo, druhá část. Nádhera. Tady další takový sjezdík, tady po takovým, takové kamenné lávce. Ty vás, skok. Ty vole, ty krávo,
Yes, a tady závěr je Třába. Už toho mám teda dost, takže už nějak tak přežívám. Žízeň, došla nám voda. Pustý jako no. Hardcore podmínky. Ale sjel jsem to, takže good. Nechci koupat si tu jibku, chci to dojet a napít se, tyhle. Tak jo, jsme tady na startu vlastně trailu Velbloud, což je asi nejtěžší trail tady na rychlebka, právě si to chci tady nějak sjet, takže uvidím, co nás tady potká. Tak pojďme na to, těším se, jdem na to. Tak jo, pojďme ta na toho Velblouda. Tady to začíná takovýma rogárnama, takovým úzkým šutrem, ale ne, tady nějaký kamínkos. Nádhera. Tak pokračujeme ve Velbloudovi. To je takový krásný flow trail. Tak já to tady jedu chicken lineou, jelikož tady není nikdo, kdo by mě na to roztáhl a fakt úplně jsem zrakvý, tyho nechci začátku sezóny. Takže myslím, že to ostuda vůbec není. No a toto je teda taky hustý. I když je to chicken line, no toto je teda mazec taky. Tu já tady to neznám. Yes, takový šutr. Hezký. Dobré to bylo. Tak jo, pokračujeme dál. Ty vole, tak teď jsem trefil kus šutráku předním kolem. Tak to jsem vykořenil, ty takzvaně vykořeněná klopenka. Jsem vzal hodně smykem. Hop, ty kráso. Tady je úplně opravený. Tak to je teda hodně luxusní. Skočíky. Tak jo, pokračujeme dál tady. Takovýma skokama na placku maličko. Hop. To je nácenská skáka, ale to je dopad. Ohoho. Vip. Hezky. Další. Hezky. Tak toto mě teda fakt bavilo, tyjo. Jeden z mála červených, který fakt stojí za něco. Ty ostatní taky úplně nejsou marný, ale toto je asi fakt nejlepší. Tak jo, a to už je tady z druhého dne, tady na rychlebský stezkách všechno. Ještě nás tady čeká jeden den, kdy vlastně už potom odjedem. A dneska jsme to stihli celkem dost, projeli jsme vlastně všechny černý traily a i s tím, že vlastně jsme jeli to Jestřába a toho Velblouda, což si myslím, že jsou tady ty nejtěžší traily. Zítra už vám jenom natočím základnu, takže nějaký skočky a takhle uvidím, jak to všechno bude. Tak jo, ještě taková menší vsuvka.
kdo mě neodebírá, tak budu samozřejmě moc rád za odběr, moc mi to pomůže. A když naše komunita se rozroste, budu samozřejmě za to strašně rád a moc vám všem, kteří odebíráte můj YouTube kanál, děkuji. No a teďka se možná ptáte, kde pak to jsem, tak je to pořád na Rychlebských stezkách a v Černé vodě. A asi to tady neznáte, stejně jako já jsem tady teď poprvý a je to vlastně výukovej kemp vlastně tady bajkové školky. Asi nebudu úplně říkat lokalitu, i když asi za mnou si můžete všimnout, že to je kousek od základny. A tak no, takže super místo a pojďme si tady ukázat nějaké laničky. Tak jo, tak tady jeden ta první část vlastně prvního trailu. Začíná to takovýma klopenkama, které jsou tady hodně prašný. Vip, tady takový step up. Jít takhle dokola, pěkně. A tady přijdu taky fičury. Tak jo, mám tady takový vyskládaný šutry. Tady to nesmí člověk minout. Tady taky. No a to je tak nějak vše. Tak jo, pojďme ještě si dát tady mini dropíček tréninkovej. Tady taková klopenka, nádhera. Tak jo, ještě tady děcka mají takový bouličky na trénování manuálu, takže to je fajn, tak pojďme si je ukázat. Tak jo, pojďme si tady dát ještě místní lavice. Tady blíček. Wow. No nic, a to už bude z našeho videa úplně všechno tady z Rychlebských stezek. Myslím si, že jsme si to tady právě užili. Projeli jsme tady v podstatě všechny traily, takže myslím si, že je naprostá pecka a můžete sledovat, odebírat můj YouTube kanál, budu za to určitě rád. A já se budu těšit s dalším videem. Tak se mějte a jezdit takhle. Čus.